Kdesi v srdci Čech se tyčí Blaník, hora, která skrývá velké tajemství. V hluboké jeskyni mezi blanickými rytíři žil i mladý hřebec Blesk. Proč musíme čekat, Hrome, až přijde čas, poznáš to, Blesku? Blesk se díval do vody a snil, jaké to asi je běžet volně pod hvězdami. Mezi kameny zahlédl slabé světlo, jeskyně měla tajný východ. Musím to vidět, pomyslel si Blesk a proklouzl úzkou skulinkou ven. Poprvé spatřil hvězdnou oblohu, vítr mu čechral hřívu, tráva voněla. V tom zaslechl hlasy. Cizinci s lopatami se blížili k hoře. Hora se otřásla, zlaté praskliny zářily, Blaník chránil své tajemství. Země se zachvěla, muži upustili lopaty a prchali do temného lesa. Ukázal si odvahu, Blesku, ale trpělivost je také důležitá, řekl Hromoslav. Blesk se vrátil domů. Nad Blaníkem klidně zářily hvězdy.